Základní umělecká škola Tachov má k dispozici nový hudební nástroj. Jedná se o chrámové digitální varhany. Veřejnosti byly oficiálně představeny ve čtvrtek 7. listopadu, a to prostřednictvím slavnostního koncertu v sále školy. Jsou to elektronické varhany, které vlastně suplují ten klasický nástroj, který je běžně viděn ve všech kostelích nebo chrámech. Tento nástroj je určený pro výuku žáků, proto tedy elektronický. K jeho pořízení se škola rozhodla hned z několika důvodů. Tím stěžejním byl zájem ze strany rodičů a dětí o výuku. Dalším pak skutečnost, že jedna z učitelek, konkrétně Jana Vokatá, je vystudovanou varhanicí. Tak to byl další startovací moment. A třetí moment bylo to, že teď v Tachově a okolí se vlastně za nemalé částky a i ze sbírek občanů opravovali chrámové varhany. A říkala jsem si, jsme umělecká škola, která by mohla nabídnout výuku právě hry na varhany a naučit vlastně místní na ty nástroje hrát. Nová v uvozovkách učební pomůcka stála zhruba 200 tisíc korun. Téměř třetinu částky zaplatila škola ze sponzorských darů, zbytek pak ze svých prostředků. Nákup varhan se plánoval delší dobu. No, v mé hlavě tato myšlenka už tkvěla nejméně 3 roky. Varhany při koncertu předvedla už zmíněná učitelka základní umělecké školy Jana Vokatá, která je zároveň regenschory tachovské farnosti. Publiku se snažila představit jak zvukové barvy nástroje, tak i jeho další možnosti. Předvedu lidem, kteří v životě neviděli hrací stůl varhan, co musí varhaník všechno ovládat, co má k dispozici, co se dá z nástroje vyloudit, že může i zastoupit vlastně malý orchestr. A potom zahraje i několik skladeb celých z různých období, baroko, romantismus a i soudobou hudbu. Nyní bych vám ještě předvedla využití těch dvou manuálů. Například zahraju nějaký motiv a mohu ho opakovat. Zahraju na ten první manuál a opakuju na druhý manuál a tvořím jakési echo. Samozřejmě nás zajímalo, jak moc se tyto varhany liší od těch, které jsou v kostelích. Tak to, co tady vidíme, se prakticky neliší. Tohle by klidně mohl být hrací stůl píšťalových varhan. To je úplně stejné, to, co mám k dispozici, ty rejstříky, ty zvukové barvy. Liší se teda podstatným, že zvuk u píšťalových varhan jde z píšťal a tady jde z reproduktoru. Vzhledem k tomu, že škola letos oslavila 60 let své existence, nový nástroj lze klidně označit jako narozeninový dárek. V budoucnu by se vzdělávací zařízení chtělo zaměřit například na obměnu žesťových nástrojů, které patří k finančně nákladnějším. Ale každopádně taky počítáme do budoucna i s moderní výpočetní technikou, třeba do učebny hudební nauky, a směřovat výuku k modernizaci s nějakou moderní tabulí a samozřejmě třeba s prací žáků i na počítačích.